Jirgon a vítám vás u dalšího dílu Gymferna. Dneska se naučíme předávat tyč z ruky do ruky, aby jsme se ji postupem času mohli naučit přehazovat z ruky do ruky, vyhazovat do vzduchu a podobně. Nejdřív ale sponzor tohoto pořadu YourBody. YourBody je řada zdravé a sportovní výživy, kterou vyrábí český výrobce, tady kousek z Jaroměře. A najdete na jejich stránkách různý proteinový dezerty, nízkokalorický dezerty. Pro mě velmi zajímavý hlavně proteiny, energetický nápoje, ale taky sušený plody, zdravý snídaně a tak dále. A teď už se podíváme na to přendávání z ruky do ruky, takzvaný gripy. Já jich používám několik, záleží, kde tu tyč mám, jestli si ji přendávám na straně, před sebou, za zády, nad hlavou. Pokaží trošku jinak, takže vám ukážu všechny možný a vy si pak vyberte, který vám vyhovuje pro tu kterou konkrétní situaci. Samozřejmě pokud budete mít nějaký jiný zvláštní přehmaty nebo něco fungují vám, tak je klidně používejte. Tak, klasické je, když přendáváte tyč z ruky do ruky, že si ji chytnete obouma rukama takhle. Používám to nejčastěji na straně, to znamená, pokud jedu ty naše osmičky, co jsme se učili minule, a potřebuji to přendat do druhé ruky, tak malíček mám na prostředku a po otočce to vezmu druhou rukou, maličky jsou u sebe a pokračuju touhle. Na druhé straně znova a můžu potom z ty osmičky udělat takovýhle pěkný flow. Jo, a vždycky tady přehmátnu malíkama u sebe. Druhý přehmatávání je, že mám oba palce nebo dlaně palcema nahoru nebo stejným směrem. Tohle nejčastěji používám při předávání tyče za zády. Točím nějakou tyčí, teda touhle tyčí, a když to předávám za zády, tak chytnu tu tyč obouma palcema nahoru a jedu na druhé straně. Jo, jedu. Hop. A pokračuju na druhé straně. Tak, tady druhý. Nad hlavou se mi občas stává, že to předávám, že mám dlaně palce u sebe. To předávám, tak to chytnu palcema, dlaněma. Hop, v podstatě takhle. A pokračuju dál. A nejzajímavější je takzvaný butterfly, který bych vám doporučil nejčastěji a hlavně nejvíc natrénovat. Myslím, že v nějakém pořadu boj proti koronudě už jsem ho ukazoval, ale ukážeme si ho tady podrobně znova a pečlivě. Takže, butterfly znamená, že točíte tou tyčí, akorát místo, abyste ji chytli takhle, jak jsem ukazoval před chvilkou, tak tahle ruka vypustí tu tyč, nechá ji ještě o půl otočky, držíte ji jakoby palcem a tu druhou ruku dáte křížem. Proto vám tady vznikne ten hezký efekt toho motýla, proto butterfly grip. Držíte tyč mezi palcema a necháte ji překulit do ty druhé dlaně. Dávejte tu tyč, do který se bude, tu ruku, do který se bude tyč dostávat nahoru. To znamená, ve chvíli, tam tuhle máte, takhle necpěte to dolů, protože ta tyč by vám tam padala. Nechte, dejte ji nahoru a nechte ji tam krásně překulit jenom. Jo, hop, hop. Ať to je fakt takový plynulej pohyb. Čup. Trénujte 100krát z jedné ruky, z druhé ruky, ať si v tom fakt jste jistý. Jo. Je to rychlejší než tohle a je tam ještě půl otočky navíc, takže tam vypadá to, že tam je nějaký. Jako kdyby tam byla v podstatě celá otočka navíc, jo, proto diváka se tam prostě ještě jednou otočí, i když je to jenom o 180, tak tam ta otočka je. Takže butterfly grip, hop, přehmátnout, nechat překulit a pokračovat dál. A až budete tohle umět, můžete se dostat k takzvanému extended butterfly, prodloužený butterfly, prodloužený motýl. To znamená, že když ta tyč je tam takhle, tak nedáváte tu ruku sem, necháváte ji ještě jednou 180 přetočit a chytnete ji až takhle mezi palcema. Pomalu se to docela blbě ukazuje. Jo, nechytám ji tady
ale chytám ji až tady. A v takovou chvíli tam je celá otočka navíc a vypadá to hodně cool. Není v tom taková jistota. Jo, může se stát, že vám to tyč někam odletí. Takže pomalu, až budete mít ten butterfly najetej, ten je takový jistý. V podstatě ten pohyb tou druhou rukou u butterfly je, že tam jdete teď. A u toho extended, tam nejdete v tuhle chvíli, ale až za tu tyč. A můžete tomu ještě trošku pomoct. Abyste si to tam chytli. Jo. Hop. Pomalu to jde fakt blbě. Ale vy to natrénujete rychle. A pak s tím nebude žádný problém. Tak jo, to jsou základní gripy. Maličky k sobě, palce stejným směrem a butterfly. To jsou takový, který budete asi nejčastěji používat. Pokud to rozšíříte o ten extended butterfly, máte 4 gripy, kterým asi můžete předávat tyč z ruky do ruky, podle toho, jestli je před váma, nad hlavou, za váma, na straně, na boku, pod nohama, kdekoliv, kde si budete chtít předat. Je to lepší, než mít nějaký, a vždycky to tam někde nějak lovit. Jo, jasně, je možný, že to tam při nějakých otočkách na poslední chvíli někde chytíte. A není to pokaždý stejný, není v tom taková jistota, můžete tyč vyletět někam, kam nechcete. Takže fakt mějte jasně daný gripy, přehmaty na konkrétní situace, na konkrétní prvky a budete si 100% jistý, že vám vždycky ta tyč půjde tam, kam chcete, takovým směrem, jakým potřebujete a že ji vždycky chytnete. Tak jo, mějte se skvěle, uvidíme se v dalšího dílu.